Hello, já jsem Gotovi. A vítejte do show videa z The World of Tanks s tankem IS-6. Ve včerejším videu jsme si ukazovali, jak se změnil pancíř IS-6 s aktualizací DT14. A nakonec jsem došel k závěru, že se ten pancíř zlepšil proti té minulé verzi. Ale byl to jeden z dalších průšvihů Wargamingu, to, že byl ten pancíř zlepšen, podobně jako s IS-3 nebo TSTS-5, a nebo to zlepšení bylo oprávněné? Na to si zkusíme odpovědět tady v tom videu. Já se vrátím do té verze před touto, do DE13. V té DE13 jsem IS-6 opravdu nejezdil moc rád. Většinou jsem měl pocit, že hraju prostě pomalu T-54 mod 1. Protože to tak bylo v podstatě. Protože T-54 mod 1 v minulé verzi bylo v podstatě téměř ve všem lepší než IS-6, lepší pancéřování, lepší rychlost a dalo by se říci, že spolehlivější dělo určitě. Sice nemá takovou alfu, ale určitě spolehlivější. Jediná velká nevýhoda byla, spočívala v tom, že ta IS-6 má omezený matchmaking. A T-54 má se levnější munici a to, takže prostě jako těch bodů pro tu IS-6 nebylo tolik. A fakt jako nebylo to moc dobré. A čím to bylo? Dříve to tak nebylo. Dříve byla ta IS-6 dobrá a dříve taky T-54 nebyla. Ono, ta IS-6 byla totiž mnohokrát nepřímo zrušena. A co to znamená nepřímo zrušena? To znamená, že jí samotný se jakoby nic nestalo, ale ostatním tankům ano. Protože třeba tady konkrétně tady ta T-29 byla přidána do HD, zlepší pancíř věže, napředek jí přidali tady ty pláty, tady ten pancíř navíc a prostě teď musím velice pečlivě mířit na to, abych ji probil. To samé se stalo s IS-3, kde prostě jste museli už předtím hodně pečlivě mířit, abyste ji probili, tak ty její slabá místa jsou najednou výrazně silnější a vy musíte mířit úplně strašně moc, abyste měli vůbec šanci, že probijete, když to ona prostě vás práskne téměř za pohybu úplně bez problémů probije. Takže to je ještě navíc je to váš největší soupeř, ta IS-3, takže to je jaký hodně špatný. Další tady třeba Tiger 2, tomu byl taky zlepšen přední pancíř. Bylo mu ten spodní palát, ten úhel je trošku lepší, takže tudíž už to není tak spolehlivého proběhu do spodního palátu. A ten kulomet na předku, ten už vůbec není jako slabé místo. Dříve to tak bylo, že to bylo slabé místo a dalo se to docela dobře do toho zastrefovat, když jste byl blízko. A to už teďka prostě vůbec není. A tak to samé platí u jak Tigra 88, tam je to vlastně ještě horší, protože tam ten spodní palát je mnohem silnější než u toho Tigra 2. A ten je prostě teďka téměř neprorazitelný pro tu IS-6. Navíc tam taky zmizel ten kulomet a prostě když jste byli na blízko, tak většinou kolikrát ty souboje vypadaly tak, že jste prostě vykoukli, trefili ho do toho kulometu a se zajeli. Při nejlepším on vám dal za 240, když to byste mu dali za 400 skoro. Takže v tomto ohledu jste krásně na tom byli. A teďka už prostě s IS-6 prakticky nemáte šanci probít jak Tiger 88 ze předu, minimálně bez použití bombonku a musíte ho napadat jenom z boku. A to samé v podstatě se stalo u nějakých jiných tanků, třeba u T-34, taky další soupeř, který vás probije jak nic. A vy u něj musíte teďka už dost dobře mířit, protože tam má ty pásy na předku a v dnešní době už prostě musíte mířit, protože jinak to neprobijete, když to trefíte do těch pásů, to jste dřív třeba tolik nemuseli. Mimochodem tady v té hře mě hodně si se mnou hrála náhoda. Víte, já tady nechám tu T20 na jednom životu, extrémní podprůměr, netrefím tam Tigra, netrefím tam KV13 a to ještě zdaleka nekončíme tady s těmi náhodami. Takže jak vidíte z toho, co jsem vám řekl, tak si dokážete si představit, že ta IS-6 na to nebyla moc dobře. A to ještě nemluvím o tom, že přidali tanky jako je OHO, T-54 mod 1, nebo jiné, které jsem teďka zapomněl popravdě řečeno. A ty prostě jsou špatní soupeři pro tu IS-6, jako i OHO je úplně strašný soupeř pro IS-6, takže tím se prostě chcete vyhýbat, co jen to jen jde. A to jsou prostě další konkurenti na tom týru 8. Takže IS-6 na tom byla jakoby hodně špatně z tady toho hlediska, že prostě ty soupeři se staly výrazně silnějšími, než to ona ne. Takže z tohoto hlediska moc dobře jakoby na tom není. Taková VZ-111 třeba ten zub času obstávala lépe. Protože VZ-111 si zachovala ty své kvality, že jo, ten pancíř, když si máte schovaný spodek, ukazujete jenom věž a poněkud větší rychlost než ta IS-6, tudíž větší schopnost napadat do boku, se jistě hodí prostě vůči těm tankům jako Tiger 2, IS-3, jak Tiger 88 a tak. To ta IS-6 prostě neměla a tak prostě v tom minulém patchi mi přišla docela už skoro až tragická. A tudíž proto si myslím, že to jakékoliv zlepšení to pancíře, které skutečně přišlo, je pro mě oprávněné. Otázka je, jestli to nebylo moc a myslím, že ten pancíř nezlepšil až o tolik, ale fakt jako vám říkám, že prostě já, když se rozjedu s tím tankem a najdu prostě do hromady nepřátel, tak je to úplně super, prostě většina těch soubojů, co chcete mít, je jeden na jednoho, to je úplně super pro IS-6 a v tom můžete opravdu excelovat.
A kolikrát to prostě ale ten tank vydrží opravdu strašně moc, když je na vás třeba prostě pět a vy už skoro umíráte, tak to dokáže odrazit strašně moc. Když se koukáte, co jsem tady v týře odrazil, tak vám to asi musí být jasný, že ten pancíř fakt jako špatný není teďka na té 6. Já nevím, jsem měl prostě jenom štěstí, ale viděl jsem na videu u někoho jiného nebo na streamu chvilku, že s tím s tu 6 hrál, taky hodně odrážel, takže to asi úplně nějaký štěstí až tolik nebylo. Takže si myslím, že tady to zlepšení tier 6 je rozhodně oprávněný a i jakoby v porovnání s tou T54 1, teda ne T54 1, ale T54 mod 1, že je docela zasloužené to zlepšení. Sice třeba ten T54 mod 1, jak říkám, nemá mezi matchmaking tier 6, ano, ale se má tu větší rychlost a je výrazně levnější. Takže předtím to bylo jednoznačně lepší koupě, teďka už to třeba tak jasné není a IS-6 už dneska bych řekl zase silná a zase dobrá. Takže já vám ji docela doporučit i můžu. Ono třeba když vyšlo a tady je 6 a vyšlo VZ 111, tak já jsem oba tady dva tady ty tanky získal z misí zdarma. Že tak nejdřív byla je 6 lepší, pak v poslední době bylo lepší VZ 111 jednoznačně a teďka potom to peči je asi zase lepší je 6. Jako v souboji s VZ 111 je 6 dneska úplně dominuje, jako v přímém souboji. Otázka jako jak je to celkově. Minimálně VZ 111 byla vždycky těžší na hraní. A dalo by se říct, že i když vyšla, tak možná byla lepší než 6, ale jak říkám, těžší na hraní. Když to dneska už možná je tady 6 je lepší i lehčí na hraní, takže jakoby pokud máte přebytečné peníze a tady 6 je třeba v akci, tak už je to asi docela dobrá koupě. Tady je taková situace pro mě komplikovaná, protože tady je proti nám ten špic, on má hodně života, pravděpodobně plný život, nejspíš nebo skoro plný. A já jsem na ránu, T34 je taková nějaká na dvě, tři rány. A je to prostě špatné, no. Tady jsem očekával, že přijete od toho směru, protože někde byla spotová naposled ten špic, ale on se objel úplně na druhé straně, což jsem poprvé dost nečekal. Tady jsem začal sideskrpovat zadkem. To když tak nás najíždí, to si všechno můžete udělat. Víte, že se schováte, jakoby ten zadek, okazujete jenom ty boky a to prostě nemá šanci. Už ta T34 to úplně takoby nevěděla, že já tady mám až tak dobrý pancíř. A ona tady vyjela, evidentně vypadalo to, že se za mě jakoby obětovala. Ale jediné, čeho tím dosáhla, je, že schytala úplně zbytečný dvě rány a to se nám bohužel vymstí za chvíli, jak uvidíte. Protože ten špic, musím říct, že mě tady hodně překvapil do své rychlosti tady v té hře, nebo že jsem hodně podcenil tu jeho rychlost, ale vím, že jsem, nebo aspoň jsem myslel, že není až tak extrémně rychlý. A tady jsem prostě věděl, že on bude přijíždět tady odsaď, to mi bylo úplně jasný, tak jsem se chtěl připravit a už ho prostě střílet, abych než sem dojede, abych chtěl zajet a připravit se. Jenže, jak říkám, mě trošku překvapil už po druhý tu svoji rychlostí a už byl najednou tady. A já jsem nebyl k němu otočený předkem a předkem bych ho pravděpodobně i odrazil, když to takhle bokem jsem mu neodrazil. No. Jako když bych byl předkem, tak on by potřeboval štěstí k tomu, abych prorazil, aby mě prorazil, když, tady bych já k němu, když jsem já k němu byl bokem, tak jsem potřeboval štěstí k tomu, aby mě neprorazil. A bohužel tu 3-4 zabil taky hned, takže jsme to tady prohráli. Jak říkám, už podruhé mě tady překvapil. Za prvý jsem nečekal, že přijde tady, takhle rychle tady odsaď. On musel vůbec to úplně tady někde celý. A celý se tady proplížit, což jsem fakt nečekal, že to stihne tak rychle, ale stihnu. A teď to tady bleskově se dostal sem, to jsem taky fakt nečekal, jsem se, že bude tak někde o 30 metrů minimálně vzadě, ale nebyl. A strašně se mi to tady vymstilo, úplně zbytečně jsem to tady prohrál. Ale jako ona je 6 opeřičeho tady v těch momentech není až tak silná, tam mají výhodu ty tanky, co právě nejsou v tom kepu, co jsou rychlí a to, ten špic měl všechny ty jakoby předpoklady k tomu, aby to tady vyhrál a vyhrál to, tu již jakoby hodně dobře pro něj, zachoval svůj klid a dotáhl to k vítězství, bohužel já ne, ale musím mu pogratulovat, tady si to zasloužil tu výhru. Byla škoda, že ta 3-4 trošku tak úplně nevěděla to, že prostě já tady jsem a že já tam, mě tam neprorazí a zbytečně schytala ty dvě rány, kdyby je neschytala, tak možná by to dopadlo jinak. Takže pokud se vám to video líbilo, dejte like, já jsem gotový a čau.